Nazdar, psychopati! A na začátku bych chtěl pozdravit Frenzyho. Čau, čau. Nazdar, kámo. Který je vlastně můj dvorní grafik a vyrábí mě úplně všechno. Hele, můžeme nějak tě vypromovat? No určitě, budu jedině rád. Tak se vypromuj na sám, co všechno umíš, jo, a dovedeš. Víceméně dělám grafický design, dělám návrhy triček, dělám vizitky. Moment, takže budeme to ukazovat, jo. Jinak proč tady ten blog vlastně děláme? Děláme to pro jednoho fanouška, nebo těch fanoušků je trošičku víc, kdy nás požádali o fotky s podpisama, takže to za chvilku ukážeme. A když jsme najeli ty trika, takže Frenzy samozřejmě udělal tohle triko, no a ještě máme třetí do sbírky, samozřejmě jebejr, jo. Hele, najdete je na www.bbf.eu, tam si můžete objednat v sekci drsné. A zároveň teda, že Aleše přerušuju, tak je najdete i na e-shopu na Alešové stránce www.alešbir.cz, kterou mimochodem taky spravuju já. Takže ten kořen dělá prostě i webovky, ten dělá prostě všechno. Hele, budeme dělat teda ty fotky a pak budeme ještě promovat tě dál, prostě kámo, vole, já ti musím poděkovat, protože nikdo pro mě nic nedělá a všichni na začátku mě říkali, že jsem akorát taková píča a jako nějaký ty kámoši byli a už vůbec nejsou, jo. Takže všichni, vole, jste závistiví hajzlové. Je to tak? Je to tak. Hele, a máme tady takový fotečky, kdy fanouškové Káča a Ráďa spolu teda s otcem, který momentálně prodělává těžkou nemoc, takže Petře, zdravím tě, doufám, že kurva, do piče! Ten boj, vole, vyhraješ a pro tebe udělám taky speciální plagatos. Tady byla žádost o nějaký fotečky, který Frenzy nechal vyrobit a já už jsem je teda podepsal. Takže tady máme takovou psychopatickou trošičku. Jo. Hele, fakt jsem to já, ty vole. Já už jsem to fakt podepsal, fakt já, jo. Tak, pak tady máme takovouhle. To bylo všechno focený na tom vrakovišti. Myslím, že tam demoluju sporák po babičce. Počkej, já jsem myslel, že to bude ten blok trošku jako normální, ty vole. No tak ty demoluješ všechno lidsky. Vole, já prostě nemůžu být normální, vole, lidi soráč. Hele, tady demolice zase domu. Další fotografie podepsaná. Tady to je, hele, Rokine, pojď sem. S Rokinem, jo. A nevím, kde on je. Rokin leží. Rokine, to pojď se podepsat. On se jako vůbec nechtěl podepsat. No a máme tady poslední fotografii. Ne, ještě před poslední. Zase demolice. Je to i věnování, doufám teda, že to je tak, jak jsi představovala. Pojď sem, Rokine. Počkej, Rokin, vole. Ale, jo. Počkej, vole. Rokine, pozdrav. Moment, pozdrav. Pozdrav. A on jako dneska nechce mluvit, ty vole. Normálně uměl fakt, uměl pro vás dobrou básničku a no, tak to řekni. Fakt mluvící pes jako. Řekni to, řekni to. Nechce. Se stydí. Počkej, a ještě jsme ukazovali poslední. Ty vole, to jsem fakt já, ty vole, to. A nevím, jak bych tam to ukázal, jo. Takže, to jsou fotografie, které teda jsou podepsaný a Frenzy, jestli budeš tak hodnej, kámo, bych se teda poslat, protože já jsem... Určitě to za tebe pošlu. Zaneprázdněn. No hele, a samozřejmě Frenzy, říkám, vynikající grafik, takže jeho služby určitě využijte. Hele, kde tě třeba najdou? Najdou mě na Facebooku, Bouncer Graphics, najdou mě počkej, na to musíme... fotkách. Bouncer Graphic, hele. Počkej. Bouncer Graphic, takže myslím si, že má i velice příznivý ceny, aspoň já si teda myslím. Já si doufám říct teda, že snad jo. Já myslím jo, jako kdyby vás chtěl natáhnout, tak ho můžu oběsit, když to je kámoš. Hele, takovýhle plagatos vyrobil vynikající, takže teď přímým přenosu podepíšu pro Petra, který bohužel, kurva, do píči, to mě sere, vole, že má nějakou zasranou nemoc, ty vole, já nevím, vole, proč ty nemoce nechodí po těch udavačích, vole? Zachcané, chule! A ne prostě po dobrých lidech, do píči, hele. Jinak zatím teda, já než to napíšu, tak si vypromuj vizitky. Ty vole, ten člověk udělal nařáklý vizitky. Můžeš třeba ukázat naši prvotinu. Já to jakoby... byla původní vizitka, je možný, že někdo z vás jí má doma. Je to prostě černý laser, klasika. Mimochodem to Alešovo logo jsem dělal taky já. Pak Aleš chtěl teda něco, kde je jeho fotka, že jo, Narcis. Díky, Narcis.
No a momentálně jsme udělali novou edici pro fanoušky a ta edice je přímo Psychopat Bear, už to není Alešova osobní, ale je to jeho psychopatická vizitka, zezadu jeho logo, že jo, Psychopat Bear, to jsem samozřejmě dělal taky já. To bych chtěl říct, že mě dokonce i Frenzy samozřejmě založil fanpage, protože já jsem vůbec nevěděl roky ne, co to je fanpage, protože ale lidi už si mě nepřidávajte na Facebook, já si vás stejně nemůžu potvrzovat, já už tam mám asi 4888 přátel, že si nechám rezervu, fakt kdyby někdo si chtěl, ale ty žádosti, dávejte si to na fanpage. Ale ještě bych chtěl poděkovat, fanpage mě spravuje, je to vrchní jebač Mates Marek, takže kámo díky, že si mě o to staráš. Vyrábí mě ty bubliny, fotky, upoutávky, ale taky jsem mu teď poslal trika, takže doufám, že ty trika šlapou, vole, kurva, vole, a ty trika, lidi, vole, ne, že je budete nosit jenom na trénink, ty vole, noste je všude do píči. Myslím si, že dobrý by bylo 1. září, když si vezmete do školy, tak paní profesorka řekne, ty můj malý psychopaté, určitě budeš mít protekci a dostaneš jedničku hvězdičkou, ani vlastně u té tabule nebudeš muset mluvit, jo, víceméně k tabuli, když přijdeš s provazem. Tak si myslím, že to je vyřešení a máš jedničku, možná ještě nějakou pochvalu. Ale... ředitelky pochvalu. Počkej, roky ne. Vole, já ještě nebudu psát, jinak chci nějakou zajímavou bych chtěl říct. Já nevím, jestli to kurva můžu říct, ty vole, Frenzy trošku ještě jako rapuje do píči, vole, on říkal, na to chčí, ale prosím, mi to z té huby vylítlo. Dělali jsme spolu nějaký klip a čekl jsem nějaký komentáře, že jakoby tlustej šunč a takovýhle kundoviny, vole, ví zmrdí, vole, tady ten člověk před 2 rokama měl 140 kilo, vole, sádla. Jo, teď mám asi 143, vole, jo, takže... Debilové, jo, takže ten člověk udělal ze sebou neužitelnou, vole, změnu, kdy, vole, zvedne 160, počkej, kolik máš maximum? Ale na soutěži 140, aby jsme to nepřeháněli, jo, při tréninkách samozřejmě víc. Při tréninkách jsem viděl, že tam zvedne 160, jo? Že ten člověk na sobě maká. A kdo hejtuje, ty vole, nejlépe bude se podívat do zrcadla, ty kundo, vole, jak ty vypadáš, a pak někoho hejtuj, vole. Ty vole, já fakt, vole, nemůžu být slušnej. Hele, řekni mi ještě něco třeba zajímavého, třeba o cvičení, jak třeba teď cvičíš, já to ještě dopíšu, jo? Tvoje roky ne. Hele, víceméně taková klasika, prostě držím stravu, hrotím tam hodně bílkovin, málo sacharidů. Teďka mám rýsovací trénink, to znamená, že se snažím nějakou ještě teda trochu tu váhu schodit, protože jste tam psali, že jsem snad tučo nebo něco takového, jo, tak abych nebyl tučo teda, tak já ještě schodím pár kilo, pak uvidíme, co bude dál, jinak samozřejmě furt se věnuju powerliftingu, zdravím lidi, co se mnou jezdili na soutěže, lidi, co mě jakoliv podpořili v tom a to je víceméně všechno, no. Teď prostě rýsuju, teda v poslovně ne liney samozřejmě. Dobytkové, vidíte, lajny, ty vole. Ačkej, už bude hotový plakátek pro tebe, vole, Petře. Ještě máme podpisos, hele. Tak. A dáme, hele, klasickou hlášku, jakoby jebe, já nevím, mě to z té huby normálně, vole, Petře, snad ti to nebude vadit, vole, protože prej, sleduješ mé videa, nějakým způsobem tě rozveslujou. To jsem rád, hele, a lidi, kdo říká, že třeba mám ty videa retardovaný, čurácký a podobný, jo? Samozřejmě teď ty pstroužkové, který, vole, mám úplně uprdele samozřejmě. Hele, proč se na to díváte, ty vole? Proč se na to dívají? Hele! Ty mohli plácat sračky. Mě nebaví četba, mě nebaví číst, ty vole. Tak přece nevemu knížku a nebudu číst, ne? Jsem retardovaný, když mě to nebaví. Takže když tě nebaví psychopatický kanál a psychopata Bejra, tak se prostě na něj nedívej. Nebo já nevím, ty vole, nebo tě to nějak ukájí, vole, já nevím prostě. Počkej, co jsem tady ještě udělat, ty vole, moment. Kurva! Takže, hele, pro tebe jsem, kámo, teď tady takhle tohleto stvořil. A ještě bych, mě jako napadlo, že pro tebe udělám speciální challenge, protože tvoje dcera, která nějakým způsobem si vyžádala tady ty fotky, to vám musím ukázat, co vyrobila, hele, než to teda najdu. Jo, ona vyrobila na ty challenge už ceny, hele, sleduj to. Challenge psychopatický perničky, je tam oprátka, je tam všechno, takže mě pošle. Ještě teda Ráďa s Kačkou jsou z Prostějova, takže zdravíme do Prostějova. A ještě říkala, že jakoby něco vyrobí, takže uděláme speciálně cup vlastně pro vaši rodinu, nějakou challenge. Vymyslíme něco zajímavého, určitě si myslím, že na něco. Ty vole, já jsem ten vlog chtěl udělat domáhní, přijdeme. Hele, co bychom ještě řekli, hele, tady mám nějaký kabel, ty vole.
Jo, takže lidi, normálně se dá oběsit i kablem, jo. Hele, to se normálně, hele, Frenzy mě tady normálně může oběsit, vole, protože on jako taky rád ještě. Samozřejmě by udavačí, vole. Teď jsem, vole, točil, vole, včera, předevčírem video, normálně, zase policajti na mě, vole, kurva! Kdo má furt chodit na ty výslechy a píčoviny, vole, už taky já to nemám nervy, vole. Ale víte co, vole, mě nikdo, vole, neodradí ani nezlomí, takže to mám upíčit. Hele, já jsem se o tom přesvědčil, ten člověk je nesmrtelný, to prostě nejde zastavit. Ale já si zlomím nohu a běžím pole po jedný, protože mám ještě jednu. A ještě u toho točí vlog pro vás, jo? A ještě to prostě točím, protože jsem psychopatický smrt a mě se, kurva, jen tak nezbavíte, vole. Takže, co řekneme na závěr, vole? Já nevím, jak ty to zdravíš, mrdej, ne. Ne, soulož taky ne. Je to něco jakoby, že někam něco strčit. Já už vím, víš jak to je, vzpomněl jsi taky. Ne. Řekneme to na tři? Já, zkusíme to, vole. Raz, dva, tři. Jebej!